Takže čusák lidi, já vás vítám u 5. dílu, myslím, z hry Minecraft a dneska si prohlídnem konečně pyramidu. Jak vidíte, už jsem si to tady upravil. Všem potvore. Portál jej. A hele, je tam pak asi díra. Kam se kouknám? Tam si pro vás... Hele, tam je chobotnice. Lol. Kádu sám. Do mýho podzemního království. No, ještě to není celý. No, ale pro začátek zatím stačí. Jsem si udělal knížky. No, jsem našel... No, hele, ještě je zlato tady. Doufám... No, to potom opravím. Tak to jsme si udělali takovou menší prohlídku. Kam to dám? Sem to dám. Vidíte? No já tady zatím nic jako nemám. No, v ostatních nemám. Jsem si to takhle sem dal. Potřeboval jsem hodně teda tyček a kůží kráv. A jak jsem šel na cesty, hele, ono se tady... Jaj. Tak jdu nahoru. Na to vyplavu. To určitě tady někde budou zombíci. A já bych šel na lov. Potvor. Tak se nadechnu. Ono je noc? To tak vypadalo. Tak já jdu teda ven. Zavřu. A jakým směrem se vydám? Třeba tímhle. Jo, tady jsem si ještě všimnul kousek. Tak je ode mě normálně láva. Tady by měla být. A, je tady. Tam určitě budu videa. Tak jdu dál. Mám hlad, tak se nažeru. Ale nikde ani jeden strom, no. Jsem v poušti. To se moc nevyplatí. Hala. Berem domů. Další, takže to takhle jumpnu. Mě právě napadlo, jak vidíte tu horu. Takže bych se tam usídl, no. Jenže jsem si říkal, to bude asi moc daleko, hele prasata. Tak jsem si tam udělal tu pyramidu, chláně se. Tak, ještě jedno. Přímo u jeho zadku. Hurá. Tohle už začíná noc. Tak se tam nějak rychle dostanu. A budu zabít monstra. Oj. Sakra. Tak, hop. Tady mám lopatu. Doufám, že z toho budu mít steak, jako. Moje šípky. Tady bylo někde to maso, jo. Máme maso. Poin. Maso, jaj. Vidíte, tady už jsem pokácel to dřevo. Já bych to udělal tak, až budu mít mrkve. Jo, já mám, že bych vzal ty prasata a dovec je.
No, uhoř. Říkám ti uhoř. Jsem zapomněl, že už jsou... Tak. No vidíte, teda jako je pěkný. A tam dává další. Paul. Tak ne. Aj, já mám teda mizernou trofu. Hurá! Koukám, že tady je trochu víc zombíků. Tak pojďte. Ten pavouk. Já je ovca. Ten pavouk skoro není vůbec vidět. Haha, mrtvej. Tak. Berem. Rychle do vody. On zemřel. Pojď. Heď si zkus. Jsem myslel, že tady je ten Enderman, ale je to hnusný zvuk. Fuj, salak. Ne. Já z něho normálně zblázním. Report 0. Promiň. Si slumím trochu zvuky. No i takhle je to slyšet. Tady někde byla. To si snad nevšimne, ne? Až to. To je hajzl. Pojď zombiku. Tenhle luk miluju. Hahaha. Tak já už bych to ukončil a uvidíme se zase někde